Takže dámy a pánové, mé jméno je Diego a dnes se podíváme na World of Tanks. Je to už 6 měsíců, co jsme neudělali žádné video, takže se na něj podíváme opět zpět a koukneme se, co nám přibylo v garáži a tr. V garáži nám přibylo SU-152, Churchill a LTP. Jinak, jak jsem moc jasně nepostoupil, protože já to nehraju furt, já se tak zahraju dvakrát do týdne. Toť vše a jinak chci poděkovat za tolik shlédnutí a doufám, že se vám to aspoň trošku líbí. Tak jako, komu se nelíbí World of Tanks, že jo? No, pár lidem, mně se tak moc nelíbí, ale tak to už je. Dáme si bitvu, po dlouhé době si chci zkusit Churchill, tak to dám. Máme menší problémy se FPS. Co to je za to? Aha. To už tu dlouho nehrál, nic mi to nejde. Kdo vám nepomůže, že to je. Tak si to pravda. Ani nevím, jak to zaměnit. Které to je. SU-85, když vidím tady ten stíhač, tak se mi vybaví hodně vzpomínek. Díky bohu, naštěstí ty dobrý. Jseš můj. A teď mi řekněte, kde byla... Tady. Tahle prošla přímo skrz. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa do černého. To je někdo, že? Nepřátelské vozidlo zničeno. Blbý kávečka a všechno, co do mě hodí. Je to bude ta anténa. A to ne, to by mě probíje, no to vypadá jako... Kávečka je probíje. Mají nějaké. Ty postojí. Thank you.
stopte to. A trpí se do toho vyhledávat. Vlastně by mě překvapilo. Good. Potom by měl stejně kanál. Tak já děkuji, že jste shlédli video hory mě zase o Fordu. Pěkně. Doufám, že se vám líbilo tohle video a když tak někdy příště zase. Čau čau.